OK, fungujeme. Mm-hmm. Well, hello, Weber. How's about here? And? And Asgard's holding the phone here. Bráško, já jsem tak rád, že jsi zpátky. Neumím si představit, jak se mi po tobě stejskalo. Nicméně... Před, dejme tomu... Pejčo, více jak 20 lety. Bylo tady na náměstí prodejna Julius Mainl. A já jsem tenkrát se učil prodavačem. Protože jsem zjistil, že elektroprůmyslovka znamená dostat se k počítači na 2 hodiny týdně. Tak jsem se na to vysral a chtěl jsem dělat něco nahned. To se ukázalo jako fakt blbý nápad, ale to je jedno. Nicméně dělal jsem praxe jako prodavač v Julius Mainl. A jednou jsem šel do práce, nebo na praxi respektive, a potkal jsem cestou jednak x skinheadů, který mi dali držky. Ale pak jsem potkal zase x pankáčů, který mi podali jointa. A jsem si strašně zhulil. Co jsi to udělal? Nic. Došla baterka, dochází asi. Je, velmi. Došla, já nic nezmáčknu. OK, je tam jen 2 baterka. Jak to? No, ale to nahrává, vole. Ale prostě nesvítí to, nebo já nevím. Nahrává to. Ale nevidíš nic. Čas běží, prostě vidím. Nevím OK, co. Fajn. Takže to zrychlíme, hádám. Takže jsem prostě šel na praxi a šel jsem tam úplně zhulenej, tak na hovna, až mi bylo 16. Byl jsem úplně v píči. Byl jsem, vůbec nechápu, jak jsem tam vůbec došel a přišel jsem tam. A šéfová mi řekla, že je dobře, že jsi přišel. A říkám, proč? Protože jsi přišel jenom ty. Všichni ostatní se na to vysrali. Takže teďka ty jdeš prodávat, vole, salámy. Já byl úplně na hovna zhulenej. Tam dobrý, jak mám prodávat salámy, vole, co to je za píčovinu, já jsem v životě jsem vůbec nevím, co mám dělat. Ne, prostě si stoupni za ten půl píčo a prodávej salámy. Přišla bába, já byl úplně na hovna zhulený, fakt jako nejvíc, úplně fakt by bylo špatně. A bába, vole, bába řekne, já bych si vzala 2 kolečka tohodle, 1 kolečko tohodle, 3 kolečka tohodle. A prosím vás, 4 kolečka tohodle. A říkám, po kolečkách vám to mám vážit jak? Já bych deko nesnědlo. Já to chci jenom ochutnat. More. Tak jo, paní, tak jsem jí to tam začal sázet. Po těch kolečkách vůbec jsem absolutně nevěděl, co mám počítat. Bylo mi to úplně jedno. Prostě normálně, bábo, vem si od každého salámu, co chceš a jdi do píči hlavně. Když baba šla do píči, ani nevím, jestli to zaplatila, je mi to jedno. Já jsem jí tam nalepil, vole, jako píčovinu. Je mi to fuk. Přišla druhá bába. Říká, já bych si vzala štangli salámu. Výborně. Easy business, tím pádem. No, tak jo. Ona říká, no ale já chci jenom půlku. Šo, why not? Dobrý, tak jsem jí na tý pile, vole, překryl ten salám. A jelikož jsem nevěděl absolutně, co mám dělat, tak jsem tu cenovku nalepil přímo na ten salám. Já jsem to nezabalil, rozumíš? Normálně jsem to na tu štangli, vole, vrazil. Normálně jsem to tam dropnul. A dal jsem to bábě, ať vyrazí za rovnou štrydle. Ty kráva, teď jsem viděl, jak ona došla k té pokladně a ta pokladní úplně, to si dělá prdel. A teď jsem viděl, jak jde po mně, a říkám, ty vole, co? Teď já nevím, co mám dělat. A zase mu přišla, to si děláš srandu, ne? Říkám, a co, jako, máš to dát, vole, do pitlíku, vole, nebo tadyhle do toho píčoviny. Pak až tam dáš tohleto. Říkám, vole, když takhle, prdele, vole, já nevím, co mám dělat, já jsem úplně zhůrej. Takže jsem byl odkázán na to, abych počítal stvrdlý rohlíky. Já jsem vůbec nevěděl, že takováhle funkce na světě existuje. Počítání stvrdlých rohlíků. Kamaráde, zavřou tě do místnosti a to byl za trest. Pak jsem byl prostě setovaný. Nebo zhulenej teda respektive. Já jsem nefetoval, ale nefetuju ani teď, ale prostě jsem byl zkouřený. No. Zavřou tě do místnosti 2x2 metry, kamaráde, a zavřou tě tam. Všude kolem tebe jsou jenom tvrdý rohlíky. A ty je musíš po 20 dávat do pytlíku a balit.
To je celý, co děláš. Zavřený, vole, v tom kumbále. Kámo, během 2 hodin mi začalo tak hrabat, že už to bylo fakt 19, 20, 21, 22, 23, jo počkej, jenom 20. Já to jebu, vole, a už jsem tak, víš, jak, říkám, ty vole, úplně tam sedíš, vole, mezi těma stvrdlejma rohlíkama a říkáš si, kurva, co já to dělám se svým životem do píči. Takže takhle probíhala moje praxe, Willus, Mindl. To asi všechno, co k tomu můžu říct. Možná bychom měli nějaké sdělení ještě mít. Povídej. Já? Měl bys taky něco říct. Možná bys měl taky něco říct, brachu. Pipa. Hej. To všechno? No. Nechceš nějaký sdělení světu dát? Já teď fakt nevím. To byl dobrý jak párek, co? Tohle to jsem bubnoval já, kámo. To víš, to jsou moje bubny. To je orgasmus. Ty vole, byl tak dobrý, kurva. No nic, hele, tak... Přeště uvidíme někdy. Asi. Nicméně my dva jsme zpátky. Než tě zase někam zavřou, nebo mě. A... Mějte se hezky. Držte se a hodně štěstí. Je OK, tak začal. Tak pa. No to se na nic dělá s autama venku, no. Whatever, já myslím, že to je vrtelník. To je jedno. Hele, ještě je tady jedna věc, kterou musím říct. Na kterou jsem zapomněl, vzpomněl jsem si na to, až když jsme vypli to video. Byl tam se mnou kluk, který mu všichni říkali Pizzi Zubka, protože měl prostě králičí zuby. Já jsem mu za to nikdy nesmál, ostatního, ok? A po mně říkali mu Zubís. Fucking hell, děcka jsou takový svědě. Já mu nedával, já mu říkal normálně jménem, myslím, že Lukáš to byl. Nevím, to už je to fakt dávno. A my jsme tenkrát měli doplňovat, vole to, jak se jmenuje, Tatranky. Víš, co myslím? Prostě Tatranka, ne? No, dobře, ne. Měli jsme je doplňovat do regálu. Tak jsem to doplňoval a on, a teď ty z tu krabici musel rozříznout tím řezákem. Aha, vím, kam jíříš. Yeah, that's exactly what I'm going to, yeah. A najednou za mnou přišel Zubíš. Promiň, brácho, jestli tohle uvidíš. Zubíš prostě přišel, já si fakt nepamatuju, jak se jmenoval. A přijel z krabici a říká, Ríšo, jsme v prdeli. Proč? Já se to přeříz i s těma Tatrankama. On to prostě tu krabici rozříz, on si prostě si to vytáhl moc ten muž. Přeříz i ty Tatranky, jo. No. Takže my jsme měli krabici, Tatranek, který byli vejpůl přeřízlí. No. Říká, jestli tohle to zjistí mistrová, tak jsme v prdeli. Říkám, jak my, za první já to neudělal. Ale jasný. Hele, víš ty co, tak já tě zachráním. A normálně, jak jsem byl, vole, zhulenej na hovna, tak jsem vymyslel úplně super věc. Já jsem vzal tu krabici s těma Tatrankama, který byli přesně vejpůl přeříznutý. V těch obalech. No. A normálně jsem chodil po krámu a rozdával jsem to lidem jako ochutnávku. To jsem udělal, bratře. A normálně to prošlo a nikdo si toho nevšiml, ty vole. Takže já jsem tu krabici vole těch rozřízlých Tatranek takhle udal. Zadarmo lidem. A v pohodě. Nikdo to neviděl, ještě nebyly kamery, viď, pičoviny. No, tak to je asi všechno. Teď už to fakt zabalíme, ne? OK. Tak jo, tak pa. Serní. Co jsi to řekl? Serní. Co to znamená? Nevím, chtěl jsem říct servus. Tak řekni servus. Servus. Tak já řeknu krleš.